Podobně jako celá řada jiných festivalů se i semelský Focus Fest v říjnu vrátil do kina Jitřenka po roční přestávce. Skladba programu ale navazovala na předchozí ročníky. Produkce letošního ročníku festivalu se spolu s vedoucím kina Ondřejem Šírem zhostila Barbora Voleská. V rámci festivalu se promítaly klasické filmy na klasickém páse, tentokrát věnované slavnému polskému režisérovi Krzysztofu Kieślowskému, který by se letos dožil 80 let. Lektorské úvody k těmto snímkům připravil pro festival proděkan FAMU Petr Vlček. Některé tituly uváděli sami tvůrci. Českou filmovou premiéru animovaného filmu Barevný sen představil divákům jeho režisér Jan Balej. Exkluzivní předpremiéry na festivalu nebyly ani letos výjimkou. Velký divácký ohlas zaznamenalo uvedení dokumentu o Milanu Kunderovi s názvem Od žertu k bezvýznamnosti. Pořadatelé i tentokrát zopakovali úspěšnou spolupráci se semelským hudebním skladatelem Danielem Filipem Štocem a společně připravili uvedení němého filmu se skautskou tematikou. Buď připraven. Nechyběl ani hudební program v kulturním centru Golf, který reprezentovala hudební skupina HM. Koncert sklidil značný ohlas a diváci nechtěli hudebníky pustit z pódia. O něco komornější hudební večer přechystalo pro své posluchače komorní duo Něco Něco. O festivalu Afterparty se poté postarali DJ Juan Aqua a DJ Spinal. I přes nižší návštěvnost letošního ročníku se pořadatelé již nyní pustili do příprav ročníku příštího, který by chtěli navrátit do příjemnějších a slunečnějších zářijových dní. Po úspěchu filmu Pulp Fiction, který diváci zhlédli v rámci letošní přehlídky, jsou připraveni v příštích týdnech oslovit semelské studenty s otázkou, jaké kulturní firmy by rádi na příštím ročníku viděli. Snad to může být výzva i pro vás, diváky semelské televize. Své tipy můžete zasílat na adresu info@kinosemely.cz.